Šaukim jokin na zralidě. Vítám vás u tvoření stejného simíka v The Sims 2, The Sims 3 a The Sims 4. Tak se mi to nějak povedlo sehnat, dokonce je zadara, představte si to, normálně na EA support, prostě help, tam jsem normálně dala chatnou, prostě jsem nějak s nima chatovala s těma, co tam dělají prostě v tom EA a prostě oni mi to tam přidají normálně na ten účet, já jsem si na YouTube našla ten ten jsem zadá, oni mi sem normálně dali tu dvojku a takhle prostě to úplně jednoduše bylo. A nejlepší na tom, že je to Ultimate kolekce, takže to mám přidané nějaký ty balíky, konkrétně univerzita, tady jak vidíte zábava s mazlíčky, život v apartmánech, já nevím co ještě, říkám fakt, mě to hodně překvapilo, že je tam těch balíků prostě tolik. No jo, deluxe. No jasně, že mi taky nemohli dát tu obyčejnou verzi, protože prostě za stará to už se sehnat nedá, takže se dá sehnat jedině deluxe. Já doufám, že se to nebude načítat tak pomalu jako poprvé, což jako teda ne, protože jinak bychom čekali teda daleko dýl, jako poprvé to bylo, když jsem to hrál včera, úplně prostě šílený. To se načítalo tak 20 minut prostě a říkám, to bychom měli prostě celý video pryč. A v čem tu ta taková jakoby, že challenge vlastně spočívá? No, můžeme to píchnout kam chceme. Vždyť si ani hrát nebudeme, budeme jenom tvořit toho simíka prostě. A jde o to, že se musíme pokusit udělat stejného simíka, nebo aspoň hodně podobného, když ne úplně stejného. V Sims 2, v Sims 3 a v Sims 4, co už je úplně jasný podle názvu. Tak říkám, nevím, co vykouzím ze Sims 2, protože tam člověk může dělat, co chce a Simsy jsou všichni prostě navzájem podobní. Jakoby byli všichni prostě příbuzní. Já si tak jakože dopředu myslím, že nejhorší to bude v té čtyřce. I když vlastně nevím, proč si to tak myslím, jenom prostě si to říkám, myslím, že to nejhorší bude dělání v té čtyřce. No nemohla jsem začít hned v panelu vytvoř simíka, prostě jsem tam potřeboval dát i ten předfilm, ale teď se mi to krape nějak seklo, což je zrovna ten mínus, s kterým jsem samozřejmě počítal, že to má prostě delší načítání, no říkám, to se s tím nedá prostě nic dělat. A to jsem chtěla na každého, prostě každému simíkovi věnovat 10 minut, tak 10 minut to asi nebude, já si myslím, že toho prvního v té Sims 2 bych mohl prostě mít úplně jako, že klidně těch 7 minut by mi na to mohlo vystačit. No, tak už to nebude 7, ale už jenom 6. Jo, před chvíli se to načítá úplně krásně. A teď to zase stávkuje, když se načítá jeden pitomý vobdelník, tak to je taky doba. Kurňa fix. Co tady budeme drepit pěkně dlouho. Proč jsem si aspoň nenastavila to, že to mi to bude natáčet hodinu, aspoň bych měla mnohem víc času a teď mám jenom pitomou půl hodinu a ono se to furt ještě nenačetlo. Tak to ale budu muset dělat fakt jako hodně rychle.
toho svinka uzet, prostě se s tím nebudu muset moc babrat. Ebo nebyl víš, že těch načítání bude víc, nejdřív se musíme dostat do toho celkovýho světa a pak se musíme dostat do toho modu vytvoř synka. Tyjo, proč to nemůže být tak jednoduše jako ve trojice? Teda ve čtyřce, tam se prostě klikli nová hra, už tam bylo rovnou vytvořit simíka, že se nejdřív nalezl do toho světu, to je tak pitomně prostě udělaný v té dvojice. Tak jak na to koukám, tak nebudu moc vytvořit úplně toho simíka, kterýho jsem vlastně původně měl v plánu, budu muset udělat co nejrychleji, co nejlehčím způsobem to půjde. Protože vědět, že nám to moc času nedává, protože nám čas ubíhá a tady se přitom nic neděje. Takže říkám, to budu muset jít fakt hodně rychle. Já vím, že už si normálně říkáte, že už že k ničemu snad nedojde a že už to prostě to můžu klidně vypnout a vykašlat se na to. No to ne, říkám, ještě vydržte, ještě to nevypínejte předčasně. Přece nadpis videa zní tvořen stejného simíka v The Sims 2, The Sims 3 a The Sims 4 a to se taky bude jít. Takže bych začal od trojky. Protože to už mám krásné trojku a čtyřku otevřenou v tom modu vytvoř simíka, no. A to já nemůžu. Já musím začít prostě od dvojky normálně. Exotický destinace, to je taky dobrý prostě navnitř. Nějaký pořádný takzvaně, že Havaj. A ne nějaký ten pitomej les. Prostě mi přijde prostě nejlepší dvojka. Ve trojice tam máte totálně mrtvo, ať jste kdekoliv a kdykoliv, prostě je tam vždycky mrtvo, nikdo tam prostě není, hrozně málo simíků mi tam přijde. Ve čtyřce to nějak tak jakože jde, a ve dvojice je to úplně skvělé, že všude vždycky kam vezete, je tam nerváno prostě, že tam jsou ty lidi prostě. A ne, že je tam mrtvo jako nevím kde. To už je větší živoj v kravině a to je co říct jako. Myslím ty mouchy, co tam po nich vítají. Co jsem to udělala? Co jsem to udělala? Ty tady nad tím budeme dřepět prostě. Oni se tam totiž musí napsat všechny ty věci, ty, co tam jsou, no. Tak ještě, že nám těch balíčků víc, proto bychom mohli čekat klidně dva dny. Jak dlouho ještě, sakra? To už mě přivede normálně k šílenství. A vás jistě taky. Hele, kouká se teďko na to někdo? Nemluvím tady náhodou pánu bohu do voka. Já se normálně vsázím, že už jste to všichni vzdali. To čekání. Že už se na to ani nekoukáte. Zase ještě štěstí, že vím, co nějak tak říkat. I když vlastně ne, že bych teda ne, že bych to nevěděla, ale že i přesto, že nemám co komentovat, že se tady jakože nic neděje, tak i přesto jim co říkat, což je jako jediný štěstí. Furt lepší čumě na to načítání s nějakým mluvením, než čumě na to načítání bez mluvení. To by bylo jakože daleko horší. Nebo moc horší by to ani nebylo. Čekat musíme tak jako tak. Deset minut.
Tak počkejte, teda já to teďko ukončím a prostě počkám, protože tohle jsou fakt evidentně nemá cenu, si myslím. Já se schválně vsazím, že sotva to vypnu, tak se mi to hned načte, ale říkám, už to nemůžu vydržet. Já ne, že bych to nemohla vydržet, ale bojím se, že bychom to potom vážně nestihli. Protože teďko právě ubělo 10 minut a to jsme už teoreticky měli mít vytvořeného prvního snímka a ono nic, takže nazdar, uvidíme se příště, tedy za pár minut konkrétně. Nazdar.